vítám vás u další herní víkendovky. Dneska si zahrajeme opět velmi starou hru, ale českou, a to hru Kulič. Asi hodně lidí nezná, ale tahle hra vyšla v roce 2000. Jak už jsem zmiňoval, stojí za to český studio, které už asi evidentně dneska neexistuje, ale tahle hra je dle mého uvážení jedna z nich z jejich nejlepších. Abych řekl ve zkratce, o čem hra Kulič je, tak je to klasická střílečka, 2D střílečka z pohledu ze zhora. Jak se té můžeme všimnout ukázky, je to takový masakr. Je to strašně poměrně rychlá hra, já už ji moc hrát neumím, ale v té době se to hrálo docela dost. Hra disponuje i multiplayerem online, takže možná, že přes hamači by se to třeba i dalo spustit, ale netuším, proč už je to přece jenom hodně starý. Ale každý z vás to může zkusit. Hra si myslím, že je i dostupná ke stažení na Uloštu. Ale teď už teda konec řečí a jdeme přímo nahoru. Dáme si tu 14 oponentů, no i když dám jich radši 10, protože je to docela masakr a já už tu hru moc hrát neumím. Dáme si obtížnost, teda 1 a ještě jsem zapomněl dát nastavení a to je dát mapu 1, to se mi líbí nejlépe, pak si ukážeme i noc a ukážeme si i druhou mapu, kterou jste právě před chvílí mohli vidět v ukázce. Tak, dáme si proti počítačům a všichni proti všem. A startujeme. Už na to opravdu nejsem moc zvyklý s tím hraním. A sejmuli jsme ho. To je opravdu strašně rychlý masakr a je to taková pěkná odreagovačka. Nevím, jestli ji teda hodně lidí z vás zná, ale je to opravdu stará hra, kterou jsem dostal, nebo ne dostal, která byla součástí CDčka Computer asi někdy v roce 2000. A v té době se mi strašně pařilo, jako to byla neskutečná zábava. Ale to ovládání je takový, že chce čas na to zvyknout, no. To takový, vlastně chodíte šipkama a jako byste hráli Counter-Strike, ale to ne je Counter-Strike, to asi byl blbej příklad, ale a určujete prostě směr myší, se kterou střílíte a pravým tlačítkem i měňujete zbraně nebo se oživíte, když vás někdo zabije. Říkám, je to jako odreagovačka, kdo má rád ty starší hry, tak je to určitě super si vyzkoušet. Prostě vše možné zbraně tu jsou. Jsme první, zabili jsme jich 16. Což je myslím dost dobrý výsledek, ale je to taky tím, že máme nejjednodušší tu obtížnost, ale ono, jak je to ovládání takový zmatené, než se na to i zvyknete, tak i ta nejjednodušší úroveň je pro vás docela těžká. Ten mi teda nějak zabít nešel. Teď se mi to seklo. Takže si ukážeme další mapu za chvilku. Takže jsme tu zase zpátky. Pro vás to vlastně nebylo nic, ale mně už se to asi třikrát seklo, nevím proč. Takže teď zkouším třetí, poslední snad šanci. Takže teď vám chci ukázat, jak vypadá mapa 1 v noci, kterou jsme hráli teď, tak teď si ukážeme v noci. Ta se mi líbí mnohem víc, protože všechny ty střely a podobně tam tam jakoby svítí, je to takový hezký. Takže snad se nám už to nesekne, protože jinak už fakt nevím. Thank you.
Jak si můžete všimnout, tak prostě všechno to svítí a je to takový záživnější, máte i přehled větší o tom, kde kdo každý je. A je to prostě fajn. No třeba ta zelená, jak střílí, to se mi, no nebo tohle, to se mi hrozně líbí. Prostě hru opravdu doporučuji všem, kteří prostě mají rádi starší hry, nebo si rádi zavzpomínají na staré hry. Já si na tu hru strašně rád vzpomínám. A fakt jsem na tom nahrál spousta hodin. Byť jde o strašně jednoduchou hru, ale v té době to byla prostě parba jako prase. A je to strašně rychlá hra, no. Ano, máme jí zabito už 25. Ještě si dáme jednu hru a pak ukážeme si druhou mapu, kterou jsme viděli na začátku v ukázce. Tak. Končíme, dáme zpět. Nastavení. Mapa 2, dáme si ji v noci a potom si dáme ve dne. Jinak podoba tedy těch map je vlastně v tom, že je jeden obrázek a to vlastně tvoří celou tu mapu. Vlastně v souborech nebo ve služkách té hry to máte normálně dostupný a viditelný, takže se dá de facto si udělat, co je vlastní mapa, akorát je potřeba si tam vyhradit ty překážky, což nevím, jak udělat, ale taky je tam sem na to určitý soubor. No, ten mě zabil teda. Jednoduchým způsobem. Přesně tato zelenou mám na mysli, jak hezky svítí. Teď nám to docela jde. Tady kropíme o 106. No, a už konečně kropili mě. No, asi si ukážeme ještě teda mapu ve dne a to bude asi všechno tady v té herní víkendovce, co si ukážeme. Tak zpět proti počítačům a všichni proti všem. Takže kdo má hrát staré hry, tak prostě doporučuji si ji zahrát, jakož to stojí za to. Nevím, myslím, že hodně lidí tu hru nezná. A pokud ji znáte, tak by bylo fajn, kdybyste mi to napsali do komentářů třeba k videu, nebo tam, kde prostě video právě sledujete. Protože mě zajímá, jestli jsem byl jediný, kdo jí hrál, anebo jestli se mezi váma najde víc jedinců, kteří si tuhletu hru pamatují a hráli ji stejně tak zarytě jako já. Tak jo, to je pro dnešek z herní víkendovky úplně všechno. A já vám děkuji za sledování toho videa a doufám, že se vám teda líbilo. Pokud ano, zanechte like a odběr, za který bych vám byl opravdu vděčný. A u další herní víkendovky se opět uvidíme. Tak jo, tak ahoj.